je Michal, který vás pravděpodobně zajímá víc než já. Michal pracuje ve společnosti Dallas, je jeden ze zakládajících partnerů X-Invite. Invite to jmenovalo, teď už se to Invite nemenuje. A Michal bude mít pravděpodobně mnohem lepší přednášku než já teď, takže přivítejte prosím Michala. Jaká bude ta přednáška, to se teprve uvidí, protože zatím žádná není, ta teprve začne vznikat. Proto jsem tady, moje slajdy jsou tady připravené nahoře, jsem si zodpovědně připravil několik měsíců. A chtěl bych vás pozvat, jestli chcete si něco rozvědět, tak nahoďte se tam, kde tady to napsané slajdu.com, všelaký a napište tam, co vás zajímá. Než se rozkoukáte, tak já musím říct story, musím si překnout, co jsem zač a kde jsem se tady vzal a čím se zabývám. A cokoliv z toho, co budu říkat, vás bude trošku tam nasázíte. Na tom slajdu nemusíte jenom otázky psát, ať už anonymně nebo ne, ale můžete je tam vypoutovat nahoru. A já potom je nějak vezmu odzoru podle hlasů, které tam nasázíte. Snad tím neslyšel internet. Tak, co jsem zač krátce. Před 7 lety jsme ještě s 2 kamarádama založili firmu Invite. Kdo znáte, nebo znali jste Invite? Tak Invite byla Invite ještě je teda, a teď je prázdná firma, nikdo v ní nepracuje. Byla to druhářská společnost, kde jsme původně začali s tím, že jsme příliš dobří na to, abychom pracovali v jiných firmách, takže si děláme vlastní lepší. A asi po půl roce jsme zjistili, že mobilní vývoj možná začne dávat smysl, takže jsme se do něho opřeli naplno, byli jsme asi první, kdo se odvážil k tomuhle podivnému kroku před těmi 6 lety, kdy ještě všichni používali nějaké velké telefony s kufříkami na zády skoro. To byly ještě telefony, kde rozhodně neběžel Android a možná v té době už byla první verze iOSu, kde se ještě moc nedali vytvářet aplikace a říkali jsme si, že to možná mohlo dávat smysl. Takže jsme se pustili do mobilního vývoje a docela se nám zadařilo. Těch 6 let jsme prudce rostli, myslím, že jsme byli úspěšní největší a nejlepší tady na českém trhu. A po těch 6 letech dalo slovo a koupil nás Avast, kde se teďka celý tým posunul do Avastu asi před rokem a tam dál vyvíjí mobilní aplikace. I když teď už trošku vidím říkat z aplikací pro 100 000 uživatelů, teďka máme spíš aplikace pro 100 milionů uživatelů, řeším zase úplně problémy. To zajímavé možná, a to moje velké téma je, že já jsem asi po roce toho budování firmy, nikdo z nás nevěděl, jak se firma dělá, byla to naše první firma, že jo, chvilku po škole, tak jsme to tak dělali tak nějak intuitivně, jak nám to připadalo, že to dává smysl a postupně jsme přišli na to, že vlastně děláme svobodnou firmu, že se snažíme budovat svobodu práci, aniž jsme tomu tak říkali od začátku a snažili jsme se ten e-mail budovat hodně transparentně, hodně otevřeně, hodně na lidech. A postupně jsem si začal sám sobě říkat Chief Happiness Officer a řekl jsem, že to bude asi to moje poslání na nejbližších pár let. Takže já jsem si teďka dal za cíl přijít na to, co to ten happiness znamená, jak ho dosáhnout a možná jak ho dosáhnout v tom pracovním prostředí. A to proto, že přece jenom v práci člověk tráví příliš mnoho času na to, aby ho to tam sralo. Česky. Ano, já myslím, že smysl života není to, aby člověk přišel do práce, tam poseděl těch 8 hodin a celou dobu se díval na hodinky a říkal si, ty ještě 6 hodin padla a pak konečně budu doma, budu si užívat ten život, nebo pak konečně bude ten boží víkend, kdy budu žít a teď to tady musím přetrpět v té práci ještě 5,5 hodiny. Já myslím, že to je jinak, že ten život, přece jenom člověk stráví v té práci třetinu života, že 8 hodin denně v průměru, i když tam jsou nějaké víkendy a dovolené, ale potom jsou nějaké přesčasy a deadliny. Takže třetinu života stráví tím, že čekáte na něco, co bude a co není teď. To se dá, že není úplně ta cesta, která by se mi líbila a jsem přesvědčen, že to jde dělat jinak. A to je asi tak všechno v úvodu a plynule navážu na otázku, v čem spočívá základ pro spokojenost v práci. Překvapivě je to v hlavě a je to ve vaší hlavě. V hlavě toho každého z nás. Je tam happiness v práci je velká věda. Já sám jsem teďka ve stavu, kdy jsem si po těch 6 letech budování firmy říkal, že už jako tomu docela rozumím, že už asi vím, jak tu firmu nastavit. A proto mi přišla jako super výzva ten přestup nebo ta akvizice Avastu, kde místo 40 členného týmu najednou jsem měl vliv na
tým o velikosti 600 lidí, takže tam se dá dělat úplně jinak pokusy na těch lidech, než 40 lidí. Ale řekl jsem si, že tomu zkusím porozumět trošku víc a teďka bohužel jsem ve fázi do takové té učící křivce, kde čtu čím dál víc knížek a čím dál víc vím, že vím prý. Takže teď zrovna si vůbec nevěřím, že bych o tom mohl povídat, ale myslím, že ten princip je docela jednoduchý. Ono většinu těch výzkumů, které chodí sem a tam, tak nakonec to padá na to, že jsou dvě nejdůležitější věci na to, abyste byli happy v práci. A to jsou results and relationships. To znamená, musíte mít nějaké výsledky, které jsou pro vás smysluplné. Musíte mít pocit, že děláte práci, která dává smysl nejenom pro šéfa, který pak bude mít víc peněz za větší auto a jachtu, ale musí ta práce dávat smysl i pro vás. A musíte cítit, že se tam nějak posunete, že máte nějaké věřitelné nebo viditelné výsledky v tom. To znamená, že pořád neplácáte na místě a nikam se nepohybujete. Jsou result. A druhá věc jsou relationships, vztahy mezi lidma. To znamená, já jsem si třeba vždycky, když mi říkal, když jsem tady, jestli jsem HR, teda, když si říkám Chief Happiness Officer, tak jsem říkal, že jsem HR, ale mi to HR znamená Human Relations a ne Human Resources. Každý, kdo by řekl resources, to jsou lidi, tak to jsem strašně prostě. A ty relationships jsou prostě to, že ti lidi si dokážou mezi sebou povídat, že si dokážou rozumět, že si dokážou na rovinu říct, co se jim nelíbí, co se jim líbí a že to mají nějak nastavené lidsky mezi sebou. To znamená, že není potřeba se odvolávat na hru šéfů anebo házet bodky dolů na ty podřízené, ale že lidi můžou být opravdu těma lidma. A teďka, možná se k tomu ještě vrátím nějakou další otázku, ale když tak se dívám, že už tam kouky naskakujou. Ale to zajímavé právě ještě k tomu štěstí v práci je, že v poslední době se, nebo už nějakou dobu věda od psychologů ukazuje, velká knížka o tom je třeba od Daniela Kahnemana, což je mimochodem musí dát Nobelovy ceny za ekonomii, ale je to psycholog. Javier v reální ekonomii, slovo které nemůžu říct. Ten napsal knížku Thinking Fast and Slow, možná někteří znáte, je to docela zdá se rychle, protože když to čtu v knihu, tak procenta přibývají strašně pomalu. Nevím, jak přes knížka to stále, protože čtu elektronicky. Ale co z toho vyplývá, z té velké jeho teorie a mnozí další se přidávají, je, že se zdá, že se dá ten happiness rozdělit na dva pohledy, a to je experienced happiness a evaluated happiness. Já se omlouvám za ty anglické termíny, snad to je v pohodě. Já totiž nevím přeložit do češtiny, to se bál si ještě víc než teďka. Evaluated happiness je to, když se podíváte na to s odstupem, jak to v té práci vypadá. To znamená, že řeknete si, to mám docela fajn peníze, máme hezké kanceláře, máme tam nějaké benefity, to je docela vlastně dobrý. Blbé je, že tohle tak úplně ten happiness reálný v práci, který by k něčemu pomohl, neovlivňuje. Důležitější je ten experience happiness a to je právě to, co se děje v těch chvílích, kdy tam v té práci sedíte a něco děláte. To znamená ne to, že si o víkendu řeknu, jako, že já jsem vlastně v té práci dobře, když tak chodí, že tak se si stěžovat. Tohle je fajn, ale čemu to funguje dobře, je k tomu přesvědčit ty lidi, aby do té práce nastoupili a aby k vám přestoupili do práce. Mimochodem v Austu mám super benefity, tam takže to je první, je to důležitý krok asi, jakože je těžší začít, když tohle nemáte jako baseline, ale to, co až pak opravdu funguje na ten happiness, a mimochodem ten happiness je docela užitečná věc v práci nejenom pro ty lidi, kteří se pak cítí lidma, ale i pro ten business samotný, protože dá se, a zase jsou na tom tuny statistik postavených a výzkumu, že lidi, kteří jsou happy v práci, tak jsou více baví ta práce, jsou produktivnější, jsou méně nemocní, častěji chodí do práce, a méně na to kašlou. A tohle se bohužel ovlivňuje těžko, tohle už nejsou ty věci, které se dají snadno koupit za peníze, že byste přidali všem a všichni by byli o to šťastnější, že byste všem dali další benefit, nový firmní auto, koláčky, tak to bohužel jakože ten happiness nezvýšíte. Ten zvýšíte až tím, když ti lidi mají results and relationships. A na tom to všechno stojí a padá. A jak to udělat, tak to je dlouhá, velká cesta, která asi není úplně dobře definovatelná. Každý to má trošičku jinak. A první důležitý krok je asi, že lidi přistoupí na to, že to nějak jako chcou prožít ten život v práci. A druhá věc je, že se tomu dá s nějakým malinkým pomoct. Tak třeba, co já se snažím teďka v Avastu je, že se snažím spojovat lidi. Tak co jsem teďka spustil je, že jsme rozdělili na Google Plus, které používáme nějaké komunity. Takže se tam začali vyrovat komunity cyklistů, běžců, filmových fanoušků, fotografů. A tohle je cesta, jak jednoduchým způsobem lidi začít spojovat tak, aby
tam vznikaly ty vztahy mezi nimi, které jsou založeny na něčem jiném než na těch projektech a na to, že se potkají na meetingu. A takovéhle věci se dá vymyslet miliarda. Vtipné, že to začíná u těch úplně nejmenších věcí, které jsou takové ty nejběžnější. Takže co já se snažím sám sebe a lidi kolem mě naučit takové cvičení třeba na dobré ráno. Můžeme si to zkusit, to je tak na 2 minuty. Pojďte si jenom říct dobré ráno, ještě 100 rád započít jako dobré ráno. Tak dobré ráno, level 0, good morning level 0 je, že tak jako sedíte u toho počítače, něco děláte, někdo přichází a řeknete to je good morning level 0. Když tak si to pojďte zkusit, děláte na počítači, někdo přišel, pozdravte, já nebylo slyšet, co říkáte. Level 1 good morning je, že dokonce něco řeknete a bude vám trošku rozumět, takže pojďte psát na počítači, někdo přichází, řekne dobré ráno. To je trošku lepší. Level 2 je, že se dokonce na toho člověka podíváte očima. Znamená ne přes kameru. Tak. Level 2 good morning je, podívejte se na mě, pozdravte, dobré ráno. Pojďte se na někoho kolem sebe, pozdravte ho, ještě se určitě nevíte, jestli všimá. Level 3 je, že se třeba usmějete, což se některým povedlo rovnou, takže pojďte se zase na někoho jiného a pozdravte ho i s úsměvem. Dobré ráno. Level 4 je, že kromě dobré ráno řekněte dokonce ještě něco navíc. Takže třeba dobré ráno, jak se dneska vyspal, dobré ráno, jak se má, dobré ráno si dá včera, zkuste to. Usmívám, a jsem si jenom řekl dobré ráno. A level 5, good morning, definice je, že dokonce tam bude nějaký fyzický kontakt, ale ne creepy. To znamená, nesáháte, si počíte, kam nemáte sát, třeba na rameno můžete, dobré ráno, takhle. Tak se pozdravte, dobré ráno level 5, že se pásnete, kláte si ruku. Teď se schválně podívejte na sebe zpátky, že se všichni usmíváte. Zkázky posledních 3 minuty možná bylo nejveselějších z posledních 10 minut, co tady povídám. Tak, jak měřím, tak můžeme říkat, jak je tady taková hezká slova. Další otázka je, tam zkušen co jiného. Jo, já jsem označil špatnou, pardon. Nemá nevím, ale jak měříme, že jsou lidi happy, tak já používám vtipný tool onlineový, který mě docela baví, ale je potřeba trošku vysvětlit. Jmenuje se to Tiny Pulse a to je taková onlineová věc, která každý týden pošle lidem jednu otázku, všem, kteří chcou odpovědět. Ta otázka je nějak vymyšlená psychologama, kteří jsou kteří v tom Tiny Pulse pracují. A každé 4 týdny chodí otázka, která vždycky zní stejně, a to je how happy are you at work? Na stupnici 1 až 10. A teďka vtipné, že to je úplně bullshit, jo, ptát se někoho na to, jak je at work. Ale to, co mě na tom baví, je, že díky těm historickým datům, které se postupně nazbíraly, a díky tomu, že ti lidi si nějak nastavili ty měřítka na začátku, a potom vždycky v té další otázce už poměřují se spíš relativně vůči tomu minulému stavu, jakože třeba každý začne třeba někde na 5, že jo, abych to nepřehnal, že přece může být trošku líp. Ale potom si příště řekne, že to je možná lepší než posledně, tak dáme 6 minut, pak dáme 4. A moje teorie teda je, že díky těm relativním změnám s tím grafem máme happiness prostě až 7,5 z 10. A takhle to měřím vlastně. To je odpověď na tu otázku. Ale myslím, že tohle je spíš jako taková sranda a taková reflexe na to, co bylo, a není to úplně na to, jak se ty lidi cítí v práci. To asi spíš je vidět na tom, jak se s tím lidmi bavíme a jak oni se cítí. Já třeba zkouším dělat občas nějaké one-to-one s lidmi, abychom se pobavili. Mimochodem doporučuji metodu, kterou jsem zkoušel letos, a to jsou walking meetingy, to znamená, že když dáme one-to-one, tak si někoho vezmu, a než abychom seděli v zasedačce, stůl mezi náma, že jo, ideálně ještě každý u počítače svého s poznámkama, tak radši prostě jdeme někam ven, jakože chodit nohama venku, mimo krouh, což vždycky lidi udiví, já říkám, tak jdem se projít, no, tak jako můžeme, jako ven. A to je super. A to je vtipné, že lidi jednak, když jdou, tak úplně přemýšlejí jinak a nejsou prostě v té práci a nejsou tam zasekaní a prostě cítí ten vzduch, prostor a mají možnost se vyjádřit.
Prostě je to taková procházka z povídání. A druhý, pro mě nově objevený efekt toho je, že když to plánuju třeba na půl hodinku, tak mám trasu už vypočítanou na půl hodinku. A přesně když se vracíme zpátky, tak už člověk vidí tu budovu, jak se k ní blíží a to je deadline, to je konec toho meetingu, který vizuálně prostě se přibližuje k nám. A když jdeme do budovy, tak meeting skončil a tím to krásně stihne. A ono jde vidět, jak prostě se blížíme, tak každý, jako jsem dělal, už jsme skoro tam, tak budeme ještě probrat to, co potřebuji. Tak, 4 minuty. Tak tady jsou 2 šestky. Ale zrovna tady tuhle odpovím rád, protože tady jsem si připravil ukázku, jestli funguje na vlastní home office. Já myslím, že to záleží na týmech. U nás v mobilním týmu těžko říct, jestli tomu říkat home office, u nás prostě nevíme, kde kdy pracuje, že na něco udělají. A je pravda, že třeba pátku říkáme malá sobota, že tam potkáme málo kdy, málo koho. Věříme, že ti lidi dělají, co mají, kdy mají, takže home office nějak moc neřešíme. Ono, u nás jako docházka třeba se sice dělá, ale generuje se automaticky všem. Takže opravdu nemáme píchačky, kde by se počítalo, kdo přijde do práce. A co víc, snažíme se lidem pomoct, ať mají co nejvíc, a tam teďka tady ukážu vychytávku, kterou mám si přijít do práce, snad na to pojede. A to je věc, která se jmenuje Double, nevím, jestli jste o tom slyšeli, je to firmy Double Robotics. A to je vlastně, představte si Segway a na něm připojený iPad. Tak si najděte doublerobotics.com, teďka se k tomu připoju. A tady vidíte teďka pohled na naší kanceláře. On to je opravdu na Segway, takže já tady vycouvám z docking stationu. A teďka se tady projíždím po kanceláři, můžu tady otočit, říkám na bok. A na té druhé straně, to, co tady vidíte vpravo tak ten cík můj tam je vidět na té druhé straně. A takhle se můžete třeba zajít do práce, já jsem takhle byl včera na jednom školení, úspěšně jsem něco malého přednášel, takže tady prostě, když potřebujete být v práci a nechce se vám tam jezdit, tak si připojíte na ten Double Robotics, projedete se tam. Je vidět, že u nás se o víkendu nepracuje. Na druhou stranu zrovna včera mi David psal, že to zkoušel někdy v 10 večer a že někoho potkal, když tam jezdil. Teďka se přiznal, že to byl on, že mi tam kluci něco releaseovali, takže... A David tam s tím prostě v 10 večer pokecel, trošku rozptýlil, že jo. Ta věc na tomhle je, že pak, aby jsme nevybili baterky, tak potřeba zadukovat se, ale to dám asi až potom, tady taková docking station, do které potřeba se tady a je to docela sranda, když tak pak vám můžu představit, to nechat se s tím pohledem, to je slovky, ale se krásně zadokovala. Za pár světím se vysunou nožičky. Takže ano, práce z domu je možná a dokonce i práce z práce je doma. Další z 6 programů, který máme, jak se předchází respektive syndrom vyhoření a odchodu jinam. Předpokládám, že to není otázka peněz. Naopak, to je otázka peněz z nevětší části. Jak zavřít odchodu jinam, nejlepší je zamknout kanceláře a zavřít. Ale jak předcházet tomu syndromu vyhoření, tak já myslím, že to je o tom, skoro vypadá, že jsem si něco připravil. Je to o té vnitřní motivaci. Já si myslím, že člověk nevyhoří, pokud ta práce udává smysl. To je možná malinko, to způsobem nějaké moje poznámky. Jsou to převážně poznámky z knížky Drive, Porn. Nevím, jestli znáte, když tak si to napište a najděte si autor, jehož jméno jsem samozřejmě zapomněl, já jsem na jména Petr. Někdo možná víte. Jo, Pink jsme, Daniel Pink. Tak, tu knížku 100% doporučuji, ona je docela dobrá, když je v češtině a myslím, že takhle předejete syndrom vyhoření, pokud budete mít možnost s tímhle věcem. A ty 3 tučné věci, které tam napsané, tak to jsou ty ultimátní. To znamená, že musíte mít nějakou autonomii, aspoň malou, takže řešení ve firmách bývá, že jsou nějaké 20% projekty v Google, jinde, jako třeba v Atlassianu dělají každé 3 měsíce ship it days nebo interní hackathony, což u nás se snažíme taky dělat čím dál častěji. A to je přesně ten prostor, kde člověk má tu autonomii. Nevím, jestli jste byli na nějakém hackathonu, třeba v práci, viděli jste, že ty lidi fungují úplně jinak. Oni stačí dát 48 hodin, počítač a klid
a vzniknou neuvěřitelné věci, neuvěřitelné nadšení a lidi jsou úplně napumpovaní. Jsme třeba dělali párkrát to, kde jsme vymýšleli věci do naší nové budovy a vznikly fakt super věci jenom za 24 hodin. Díky tomu, že lidi byli autonomii, nestáli nikdo nad nima, neříkali, jak to mají dělat, ale prostě si sami vymysleli, co udělají, zkusili to udělat. Další věc je mastery, to znamená, že člověk, když cítí, že se něčem zlepšuje, že má možnost se zlepšovat v tom, co dělá, a třeba se má s tím poradit a posune se někam kupředu, tak to je další zásadní věc. A třetí je purpose, což je krásná tečka, asi za 20 minut show, protože čas právě došel, jsem tohle do mých hodinek. A to znamená to, co už jsem říkal, že musí dávat smysl to, co děláte, nejenom těma váma, ale i vám samotným. To znamená, že víte něco víc, než to, že dostanete tu výplatu na konci dne nebo měsíce a víte něco víc, než že potom budete mít tu dovolenou, ale vidíte to, že opravdu třeba jsou práci, komu pomáháte, že něco budujete, něco, co je větší než vy samotní a svět vás mají. Tak, kolik asi jsme stihli? Kolik jste stihli? Já teda jenom vás tady nebudu držet, abyste byli teda happy. Nebo nebyli happy. Ale jestli máte teďka někdo jeden dotaz, já bych vzala jeden, jestli máte někdo aktuální, bez slajdů, bez fancy pants, online toolů, který se tady včera přinesl. Někdo, kdo se chce něco zeptat? Ano? Mě hodně zajímalo, když popíšeme výkon orientovanou nebo cíle orientovanou firmu, to znamená skutečně nejenom o to, aby tam byl nějaký výsledek, ale to se tam na těch lidech. Mně se to ten koncept docela zamlouvá, ale otázka třeba může fungovat v tržním prostředí u nás a podobně. Já vás takovou orientovanou firmu, kdy prostě se zade nějaký task za chvilku, aby hotový to a to. A ať je tohoto vyklad na stole a víc se vás nezajímá, nebo jak k tomu přistupujete? Já myslím, že je to tak, z velké části, že tam jsou důležité ty výsledky a není to tak, že by Avast byl free, svobodná firma. Tam už to přesto nějakou dobu vzniká a je tam nějaká hierarchie. To je to přesně, co se snažíme teďka bourat. My tam v rámci toho MIT-ho mobilního týmu se snažíme přinášet trošku panku. A myslím si, že je důležité mít ty výsledky před sebou, ale nejsem si jistý, jestli jsem pochopil to otázku. Jakože myslím, že když tam jsou jenom ty cíle, které já dostanu zhora a mám je splnit, když to je jenom tohle, tak to prostě dřív nebo později doběhnu a nebudu tam cítit ten svůj vlastní smysl. Je potřeba nějakým způsobem být součástí toho všeho. A to neříkám, jako, že by lidi měli demokraticky hlasovat o všem, jakože jestli teda jdeme udělat aplikaci tady tohle A nebo B, ale je super, když můžou k tomu nějakým způsobem přispět, když jsou aspoň přizvaní do té diskuze a můžou to nějak ovlivnit ten směr, než jakože chceme vydělat 200 milionů dolarů a makejte. To myslím, že bychom bude narazili. Asi jsem úplně neodpověděl. Ona se špatně vyjádřil, to nevadí. Prostě jestli je důležitý, nebo je dobrý, teda vyskytuje orientovat se vůbec jako víc, nebo jestli je dobrý to prostředí jako takový. No já myslím, že tak jestli myslíš takhle to ROV, jakože Results Oriented Work-Life Environment, tak to asi přesně, a to tam možná dokonce bylo v těch mojich podrážkách, které tady, to autonomii, to dokonce mám napsané přímo. To je vlastně cesta k tomu, že jo? Když se zajímám o ten výsledek a ne o ten proces a o to, jak to lidi udělají. Když se dohodneme na výsledku a ať ty lidi udělejte to podle svého nejlepšího vědomí a svědomí a já vás nebudu mikromanežovat, abych vám kontroloval, jestli jste komity, aspoň 3 komity za den, aspoň s 10 řádkama. Tak by to asi nešlo.